Tak to byl jednou jeden rybář a ten měl ženu a oba dva bydleli na břehu moře ve velikánský láhvi od octa. No, můžete si představit, jak se tam v té láhvi páchlo kysele. No ale byli chudí, tak co měli dělat? Rybář chodil na ryby a žena čekala doma na úlovek. Ale jak to bývá u rybářů, žena se víc načekala, než on chytil. Jednou, takhle v úterý to bylo, myslím, rybář si vzal žížaly, škubánek a bramboru, napích to všecko na tři udice, rozmách se pěkně nad hlavou to pěkně zatočil až bluňk. Zapích prut a čekal na zabrání. Ani se pořádně neusadil a ryba zabrala. Nejdřív tukla, pak zas. A najednou se šňůra natahuje, rybář sek a už ji táhne. Bránila se, pěkně se bránila, jen co je pravda. Ale rybář nepovolila, už se voda čeří a ejhle, zlatá ryba. Dobrejch 7 kilo. Hej, rybáři, někdo volá. No, daleko široko, nikdo není, rybář kouká. Hej, rybáři, pusť mě, nech mě žít. Rybář kouká jako blázen. Ryba mluví. Udice jí vadila ve výslovnosti, pravda, šišlala trošku, ale nicméně rozuměl jasně, jak říká, pusť mě, já nejsem skutečná ryba, já jsem zakletý princ. No, ryba, která mluví, stejně nemůže být dobrá, pomyslel si rybář a povídá, a tak dobrá, tak si jdi. A pustil ji. Ale nějak mu to otrávilo rybolov, tak složil pruty a jde domů. Tak co schytil, ptá se žena. Ale chytil jsem rybu. Rybu, která byla princa, tak se mi pustil. A to si za to nic nechtěl, ptá se rybářova žena. Dal si rybě život, či ne? A to se zadarmo nedělá, tak běž zpátky a požádej o něco. A o čí mám požádat? No třeba o novou chalupu. Smrdí to tady po octě a byt nemůžeme nikde sehnat. Běž a řekni o chalupu. No tak šel. Nechtělo se mu prosit rybu, ale nechtělo se mu taky hádat se s ženou. Přišel k moři a všiml si, že už není tak průzračné, jako před chvíli. Žloutlo a trošku se kalilo. Stoupl si na skálu a spustil. Zlatá rybo, slyš má slova. Vylez z vody, zjev se znova. Mám ženu zlou jako šídlo a pálí dobré bydlo. A ryba se zjeví a povídá. No co chce tvá žena? Říká, že když jsem tě pustil, že mě máš odměnit. Nelíbí se jí bydlet v láhvi od octa, tak chce chalupu. Jdi domů, má chalupu. Rybář jde domů a vidí ženu, jak čeká před chalupou. No, pojď dál, povídá. A vede ho do chalupy. Pěkné 3 pokoje, 1 veliký a 2 malé s postelemi. Kuchyň plná nádobí, pánví, hrnků a všeho, co je potřeby k životu. Tak vidíš, povídá žena. Máme chalupu. A pěknou. Do smrti máme pokoj, libuje si rybář. No, to se ještě uvidí. Odsekla praktická žena, uvařila večeři a šli pod duchnu. Asi tak za 14 dní začala žena fňukat, že prej je chalupa malá, že prej se jí nic nikam nevejde a že nemá kam uvést hosty a tohle a tamhle a kde si a co si a že zkrátka jde rybář a řekne rybě, že potřebují vilu. Vilu? No co? Jendi. Ryba to ráda udělá. Dala chalupu, dá vilu. S těžkým srdcem šel rybář. Přišel k moři, voda v něm kalná, šedivá, hustá. Ale klidná. Postavil se na skálu. Zlatá rybo, slyš má slova. Vylez z vody, zjev se znova, mám ženu zlou, jako šídlo a pálí dobré bydlo. A ryba se zjeví a povídá, no co je zas? Ale má žena jako tento noh. No chtěla by vilu. Jdi domů, má vilu. Kde rybář doma kouká, před vilou stojí jeho žena a zve ho dál. To koukáš, co? A všude plno služebnictva se klaní, poklona pane šéf, šofér čistí kabriolet, kuchařky ruku líbají, milostivá paní rybářka s nosem nahoru z pokoje do pokoje provádí, lustry z křišťálu rozsvěcuje, zhasíná,
do ledničky koukne a výdelně s mužem zasedá. Stůl plný jídla, vína Chaton de Pape, Nuit Saint-Georges, Liebfrau Milch, Marsala. A z oken jídelny je vidět park plno květin a dále obraz jeleny, zajíci, bažanty a holubník na dvoře jako chrám veliký. Ha! Máme do smrti postaráno, jíhne rybář. To se uvidí, odsekla praktická žena. A najedli se, napili se a šli pod péřové deky. Ráno se žena probudí, muž ještě spí. Koukne z okna a vidí krajinu sluníčkem zahřátou v dálce hory. Ale nevidí oblaka a neslyší sýkorky. Vidí jenom majetek a majetek a slyší jenom zvonit, co zní jako zlato, jako zlato. Hej, vstávej! Oblíkni se, hajdy k rybě, řekni, že chci být králem na celou zemi. Co králem? Kdo? Já, ty moulo, běž k rybě, ale. To nebudu žádat, máme dost. Možná ty, já ne. Oblíkni se, ať dala vilu, dá království. Zase s těžším srdcem. To už je cestou k moři, jde muž. Ví, že nedělá dobře. No ale co má dělat teda? Ženy se bojí a jejich nářků se bojí a jdou mu na nervy. A moře je černé, od dna se kopce vody obracejí a smrdí hnilobou. Postaví se na skalu zlatá rybo, slyš má slova. Vylez z vody a zjev se znova, no. Teď to víš, já mám ženu zlou jako šídlo a pálí dobré bydlo. No co chce tvá žena? Žena? No, chce být králem. Jdi domů, je králem. A z vily se stal zámek. Plno věží a věžiček a všude vojsko a zlato a ocel a meče a erby a sluhové a dvořaní a nevolníci a hudba a smích a ticho a pláč. Pláč dole ve věžích. Ale tam rybář nepřišel. On vešel do veliké síně, kde bylo plno dvořanů. Vévodové a knížata, arciknížata a biskupové, arcibiskupové a preláti, magnáti, grófové a lokajové, vojáci a generálové, hlupáci a arcihlupáci. Ale to pod řády a řetězy nebylo k poznání. Všichni se hluboce klaněli, protože neměli páteř. Tu jim vyndal krejčí, aby jim líp seděly obleky. A nad nimi nahoře, na trůně míly vysokém z ryzího zlata, seděla jeho žena na hlavě diamantovou korunu a v ruce žezlo. Po stranách stály dvorní dámy, každá o hlavu menší než ta první, od největší po nejmenší, a tupě se usmívali. Tak co? Tak jsi králem, ptá se muž. Bože, povídá rybářka, králem jsem. No, tak to máme teď opravdu do smrti postaráno. Nic nemáme. Katí se žena, žene se po schodech z trůnu, šlápne si na vlečku a plác. Leží na parketách a zatímco dvořané umdlévají a jiní pomáhají, katí se žena a hned se sebera zpátky k rybě, že chci být císařem. Nepůjdu, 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 máš dost. Půjdeš, nebo budeš o hlavu kratší, jsem tvůj král. No tak šel. Srdce z olova, nohy vlekl, až se k moři dovlekl. A moře bylo černé, jako by kvasilo. Bubliny jak z bahna šly k povrchu. A puch ležel na hladině a zvedla se vichřice, takže sotva stál na skále, sotva se udržel, když vál. Zlatá rybo, slyš má slova, vylez z vody, zjev se znova, mám ženu zlou. Zlou jako šídlo a pálí dobré bydlo. No, co je tentokrát? No, chce být císařem. Jdi domů, je císař. A ze zámku se stala tvrz a hrad a palác v jednom. Zdi z alabastru, kování ze zlata a víc vojska kolem a víc povolení ke vstupu a víc prohlídek vstupujících a víc hluku a víc hudby
a víc smíchu a víc ticha a víc pláče dole ve věžích. Ale rybář to neslyšel, protože vstoupil do obrovského sálu, kde byly mraky knížat a erteplat a králu a místodržitelů a vicekrálu a více místodržitelů a diplomatů a více diplomatů a hlupáků a více hlupáků, ale to nebylo k poznání, protože měli více řádů a více řetězů. A uprostřed byl trůn z platiny, 2 míle vysoký, a tam nahoře seděla rybářka a na hlavě korunu z uranu, žezlo z rádia a říšské jablko zlatá reneta. Po straně trůnu stáli těžkooděnci, první 2 míle vysoký a každý druhý o hlavu menší, až do úplného pumprdlíka 8 milimetrového. A před trůnem tlačenice sultánů, šachů, maharádžů, rádžů, džů, ú. Hej, ženo, seš císař? Volá nahoru rybář. A z výše 2 mil odpovídá žena. Nečum, neklábos, běž k rybě, chci být papež. Papež? Ne, papež, hlupáku. Už běží rybář, už nemyslí, už neváhá, už jen dělá, co mu žena řekla. A vítr se vzedmul nad krajem, sníh a plískanice, u moře hukot příboje s každou vlnou miliony skřeků. Mraky se plouží po vodě a dýchat se nedá, jak vítr člověka zalkne. A přece se dostal na skálu. A přece zavolal zlatá rybo. Co jsi má slova? Volej zavolej, já mám zlou jako síla. Volej pálí dobrý byl. No co je opět? Papežem sebe. Jdi domů, je papež. Když přišel domů, uviděl obrovský chrám a kolem plno paláců a zahrad. Všude plno stráží, které mluvili švýcarsky. A všude vonělo kadidlo a cinkali zvonky a šepot z povědnic zněl jak hukot Niagáry vzdálený. A v nejkrásnějším paláci na vysokém trůnu ze svíček seděla jeho žena na hlavě tiáru, 3patrovou korunu s nástavbou 5 křížků a 6 andělíčků, kteří stále zpívali hosana. A na tlustých kobercích leželi králové a císařové a poslanci a policejní ředitelové a byli se v prsa, jak se byli, řády zvonili. Tak, teď seš, papež, už nemůžeš být nic víc. To se uvidí, odsekla praktická žena. A sestoupila z trůnu za zpěvu haleluja, haleluja. A šli na večeři. Když byli pojedli každý po hovězím holoubátku, přikryli se andělskými křídly a usnuli. Muž spal, jako kdyby ho do vody hodil. No, když se taky nalítal za ten boží den. Ale žena nemohla spát. Převalovala se na posteli, jako sousto trávy ve volský tlamně. A neusnout. Už začalo svítat. A jak ta kouká z okna, tak vidí, že se sluníčko vyhouplo nad obzor. Ukázalo čepičku, pak čelo. A jak se začalo usmívat na svět, světlo začalo tlačit měsíc za hory jako špunt do lahvičky. A tu napadlo rybářku něco hrozného. Rypla loktem do muže, vzbudila ho a křikla, honem se oblékej a utíkej za rybou, chci pohybovat sluncem a měsícem, ať to zařídí. No, muž se protahuje, zívá, už jim nevěřil. A ne. Prosím tě, nech mě spát. Dolů z postele, lenochu a utíkej za rybou. A prásk stáhla ho z postele, vyhrnula si noční košili a bim!
Kopla ho tam, na čem rybář obyčejně seděl. A žádný řeči. Nudím se a nechci se koukat, jak slunce a měsíc vychází a zapadají, kdy je napadne. Já to budu řídit a basta pidli a do rybáře mydli. Ale želo, jmine, pro Pětran, pamatuj se, to zařizuje pambu. Do toho ti nic není. A je mi. Já chci být pambu. Dala ryba chajdu, dala vilu, krále, císaře, papeže, udělá mě bohem. Utíká muž k moři a strhla se bouře, že sotva na nohou se udržel. A dul vítr, zelené listy rval ze stromu, domy kroužily ve víru jedlí a borovic, rybníky vysál a hodil na louku jako plivanec. A ve tmě za svitu blesku jako krev červených přišel rybář k moři. A to moře rvalo a ječelo, černé vlny s bílou korunkou dorážely na skály a dalo mu práci, aby je překřik: zlatá rybo, slyš má slova, vylez z vody, zjev se znova, mám ženu zlou, jako šídlo, a pálí jí dobrý bydlo. No, co tentokrát? Moje žena chce vládnout sluncem, chce vládnout měsícem a atom chce rozebrat a mlíčnou dráhu podojit. Co já vím, co ona všecko chce. No, ona chce být jako pambu. Jdi domů, najdeš jí v láhvi od octa. No a tam ji našel. Kyselým smradu, rozcuchanou, mastnou, se špinavým krkem a s okousanými nechty. A tam pobažijou dodnes.